Vážení svobodní, vážené svobodné, já vás krátce pozdravím a pokusím se velmi stručně zhodnotit uplynulé dvě pětiletky. V roce 2000 si Evropská unie vytýčila velkolepý plán. Do roku 2010 dohnat a předehnat Spojené státy a stát se nejdynamičtější a nejkonkurenceschopnější ekonomikou světa. Z nějakých zlých vnějších příčin se to nepovedlo. Ale Evropská unie se nevzdává. Připravila plán s názvem Agenda 2020. A aby si to veřejnost dobře pamatovala, tak se to vlastně rýmuje. 2020 a do roku 2020, ne že bychom měli dohnat a předehnat, ale cíl je nový. Snížit o 20% emise CO2. A já myslím, že tento cíl je mnohem nadějnější, protože snížit emise CO2 je vlastně jenom kódové slovo pro snížení ekonomického výkonu. A začíná se to velmi dařit. Dokonce Řecko splnilo tento cíl již s předstihem. Řecká ekonomika dokázala již teď poklesnout o 20%, nezaměstnanost tam vzrostla o 20% na nynějších 28%. Řekům se podařilo překročit plán. Díky tomu, že méně pracují, že méně vyrábějí, produkují i méně CO2. Když lidé nepracují, nedýchají tak prudce a nevydechují tolik zlého kysličníku uhličitého. Přesto si myslím, že i když se to skvěle rýmuje 20-20-20, že bychom měli přijmout jiný plán s jinou básničkou. 24. května budeme volit číslo 24. Děkuji a užijte si dnešní oslavu.